Přátelé, já se vás chci zeptat na jednu věc a to je, co si myslíte ohledně té Matějské pouti. Teď jsem četl vlastně, že má být tady zrušená a že to ruský kolo a ta horská dráha má jít pryč. Relativně se tomu ani sám nedivím, protože je to starý, stojí tam od nějakého roku 1980 to ruský kolo, nebo 81 ho tam se stavili zpátky, teď nevím přesně, kecal bych. Ta dráha tam bude taky podobně takhle dlouho a rozhodně by to chtělo s tím něco udělat. Jako já jako malý jsem tam chodíval často, byl jsem tam teďko nedávno a říkám, že ta horská dráha, to ruský kolo, abych se na to bál teda vlíst. Četl jsem taky ty malý komentáře, že někdo nechce podporovat kočku, zloděje kočku, kočku z genka, tak podobně, takže no, prachy, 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 ano. Jako prachy se tam točí hodně dobře, no, jako. A ještě jsem čet, že z letošní Matějské pouti jsou kolotočáři docela nervózní, poněvadž návštěvnost je minimální. A čemu se diví, když tady ten stát má tak málo peněz, že ty lidi prostě nemají ty peníze na to, aby to vyhodili, aby to dali prostě za tu Matějskou. Prostě nemáme tak peněz, stal se ten stát chudobou, je to strašný stát. Chtělo by to se někam odstěhovat. Možná, že se odstěhu do Německa. Uvidím ještě. Každopádně by mě zajímalo, co si o tom myslíte vy. Já jsem četl docela zajímavý komentář, by mě zajímaly vaše názory na tohle stalo. Jestli je to správně, nebo jestli je to špatně. A pište mi to do komentářů, já si to rád přečtu. Odpovím i. Tak mi to prosím napište. Jinak se mějte hezky a mějte krásný den a ahoj.